Když už máme graf narýsovaný, tak máme zadání, dostanete zadání, kde bude jak slovní zadání, tak budete mít příslušnou tabulku, do které budete doplňovat čísla pro dráhu, vzdálenost. Tak, je tady příklad. Vlaštovka letěla na jejich rychlosti 20 metrů za sekundu. Jakou dráhu uletí za 60 sekund? Teďka si řekneme, jak poznat rovnoměrný a nerovnoměrný pohyb. No je to úplně jednoduchý. Pokud je tam jenom jedna rychlost, ta vlaštovka nikde nezastavuje, nezrychluje, nespomaluje, tak jde o pohyb rovnoměrný a grafem rovnoměrného pohybu je přímka. U nerovnoměrného pohybu, a ten příklad vám ukážu v dalším videu, by vlaštovka musela někde zpomalit, zastavit, aby se mohla napít, odpočinout si. Vlaštovky pijí v letu, takže to ne, ale musela by zpomalit, aby se mohla napít. Zastavit, odpočinout si a pak by mohla letět dál. Grafem nerovnoměrného pohybu je víc přímek. To znamená, graf může vypadat třeba takhle. Nebo, a to jste měli i v tom zadání, může vypadat takhle. Tady ta vlaštovka letí, po nějakou dobu zastaví, odpočine si a pak zase letí dál. Ta dráha se zvyšuje, ale čas běží furt. Tak, tohle to máme a teďka už se můžeme podívat přímo na tenhle příklad. Jak postupovat? No, postupuje se úplně jednoduše. Stačí, když budeme vznát vzorečky. Tady nás zajímá dráha, tudíž S. Vzoreček pro výpočet dráhy je S se rovná V krát T. Tam už si potom začnu za rychlost si dosadím vždycky 20 metrů za sekundu a za čas si postupně budu dosazovat 0, 10, 20, 30, 40, 50 a 60. Tak, začnu u prvního. S se rovná 20 metrů za sekundu krát čas je 0. No a cokoliv krát 0 je 0. Když ta vlaštovka ještě vzlítne, tak neurazí žádnou dráhu. Tak sem napíšeme 0. Jdu pokračovat dál. Tak, zase S se rovná, za rychlost si dosadím opět 20 krát, teď už ale máme čas 10. No 20 krát 10 je úplně jednoduchý, to je 200. Tudíž sem si napíšu 200 metrů dráhu. Za 10 sekund vlaštovka uletí 200 metrů. Pokračujeme dál. Rychlost máme stále 20. Čas se nám změnil z 10 na 20 sekund. No a 20 krát 20 je 400. Napíšu si 400. Tak, pokračuju dál. Rychlost máme stále 20 metrů za sekundu, ale čas už je půl minuty, tudíž 30 sekund. 20 krát 30 se rovná 600 metrů. 600.
Takhle postupuji až do 60 sekund. S se rovná, rychlost je furt stejná, 20 metrů krát 40 sekund, tudíž 20 krát 40 je 800. Dopíšu si 800. Pokračuju dál, předposlední. S se rovná, rychlost je furt stejná, vlaštovka letí furt stejně, 20 krát 50 sekund. No to už vlaštovka zvládla uletět 1000 metrů, což je 1 kilometr. A poslední. Rychlost je stále stejná, 20 metrů za sekundu, krát 60 sekund. No a 20 krát 60 je 1200. Napíšu 1200. Tak, když máme tabulku doplněnou, můžeme se pustit do doplňování v grafu. No, co a jak kam doplňovat. Teďka budeme hledat jednotlivé body, souřadnice. To znamená, kde ty souřadnice vzít? No, jedna souřadnice je tady, druhá tady, třetí tady, čtvrtá, pátá a tak dále, a tak dále. No a z těchto souřadnic já si dělám body. Při času 0 sekund je dráha 0 metrů. Takže si označím tenhle bod. Při čase 10 sekund je dráha 200 metrů. 10 sekund, 200 metrů, označím si tenhle bod. Při čase 20 sekund je dráha 400 metrů, označím si další bod. Při čase 30 sekund je dráha 600 metrů, označím si další bod a takhle pokračuju dál, dokud nemám tu tabulku vyčerpanou. 40 sekund, dráha 800 metrů, předposlední je 50 sekund, dráha 1000 metrů a poslední je 60 sekund, 1200 metrů. No a teď už mi nezbývá nic jiného, než ty body vzít a spojit je. Grafem je přímka a vidíte, že v závislosti na čase, čím ta vlaštovka déle letí, tak tím uletí větší vzdálenost. Zbývá mi napsat odpověď, takže napíšu vlaštovka uletí za 60 sekund 1200 metrů. A mám odpověď a mám to